nás tak určitě dovede. Ty vole, normálně, jak je to normálně nastavené, to je podle mapy. Jako tam to jede úplně jednoduchý než my. První jede Pepa, protože si to vymyslel, tak vede konvoj. Myslíš ten, co se ale nevím, jestli jsme ale nikam nedovede, pak se seká. No tak já nevím, kdo to povede teda, kdo má trasu. Tak já stejně končím, já to tam půjdu, tak to tam můžu dovíst a pak se vystřídáme. No, kamera. Zdenku, jedeš? Jedu, ale vole, já jsem tady zatím. Tak nenahrávej. Nějaký. Nenahrávám. Zatím to ještě jednou to. Což je bacha, jo, já nevím, jestli on stojí, nebo nevím, jestli má laky. Kdo to mí, no? Pojď Zdenku do firmy Stelplan. Já už jsem byl za tebe. Pozor hlášení, Pepa zmizel z mapy, kryjte si střechy. No. Tak to je super. Prosíme Mišáka a pana Jopa, nech pojedou dopředu, nebo riskujou střed. Kdo je za mnou, tak já nevím. Za tebou jsem já. Tak asi čekáme na ostatní, ne? Nebo? Kirino. Kiri, to zastav to u kraje, prosím tě. Ok. Nebo já nevím, je to jedno celkem. Já nevím, kam se všichni rozprchli. My jsme furt ve městě. Jo, my tady čekáme. Hlavně ty jsi měl jet... Hlavně ty jsi měl jet ve předu, Pepo. Ještě jednou, žujete jeden přes druhýho. Takže jsi měl jet ve předu, že jo? No pojedu, jenže vy jste ujeli, já jsem musel něco... Já jsem no se já nevím, tady někdo že říkal, že kdo nepojede v 9, ale tak má smůlu. Jo, no, sám tady nejseš. No protože jsem byl na malý. Jo, to no to jsme před 9. Jestli se nerozjedem do 7 minut, odcházím. Mm-hmm. Já bych to dal spíš do 5 minut, jo, 7 je trochu víc. Dáme jim 25, Karle, znáš je. Jindra, ty už máš nějaký návěr. Vám prý, Karle, dáme jim 25, ježíš. Dáš jim 20, oni nepřijdou, vole. 22 tun. Hlavně vracejte ty hnědý podšálky, viď? No co, vole, to znamená ti prázdný vol. Karle, zase vole, chybí jeden podšálek. Prosím tě, to je Zdenku úplně jedno. Kluci, mluvte teďka jenom to nejnutnější, ať se nepřekvapí. Ty vole, nepředbávejte se. Já tě vůbec neslyším, vole. Nechte mluvit vedoucího konvoje, ať se to řídí sám. Ať se domluvijou ti, co nabírají návěs a tak. Všichni počkáme na okresce na zbytek. Tak jo, jeď, první. Martine, nechceš trošku popec ke Kirinom? Jde můj, jestli jedeš? Já mám před sebou sloupek, nechci. Ok, dobře. Pepo, kde seš teďka? Žitě. No, tak kdyby tě bylo slyšet taky, kurňa. Všichni se sejdeme na okresce. A já se tě ptám, kde seš ty? Jestli už jsi někde vzaděc teda? Ale hoši, a jak je to teda s tou černo-modro-bílou kombinací skinu? Ten je teda oficiálně daný nebo není? Ne, to je jenom výjimečný. Ptal jsem se těch... Prosím tě, teď to neřeš. Nechte to na vedoucímu a řešte to po konvoji. Jo. Dobře, no. Nebo se nikdy říkám, bude se řešit teďka to nejnutnější. Na okresu. Jo. Ty to ale my čekáme na vás, tak jako tak, no. Kurva, kde ta okreska je teda? Já nemám nastavenou mapu. Já taky ne. Jdu podle vás. Musí rovně, jeď. Na Frankfurt, tak. Na Frankfurt? Směr k Lomu. Právně by mělo první vozidlo hlásit, kdy odbočuje, kdy jede rovně a kterým směrem jede. A ostatní se jenom vezou. Hovada. Ty vole, už jsem tě zbožil debila, ty vole, který vyjížděl, vole, z fabriky, vole, nečumí doleva doprava, vole, hovado. Ale kdo jede za mnou? Dejte přede mě, nečekejte, Já jedu. Hele, Zdenku, kde seš ty? Jsme všichni, nebo já? Já už jsem před váma, já už jsem tady, já už jedu. Ještě přede mě, tak. Na okresku na Frankfurt? Jo, hele, jedu. Říkám na okresku na Frankfurt? Ano. Směr Klum. Já jsem za Myšákem. Tak ještě kdo je za Hugem, tak dopředu. Mně se to kompletně seklo. Nejsi sám. No, přesně. Jseš ty to míno za mnou?
Ne, ne, joint. No, já jsem si tady za Mirkem někde. Myšák jako první, vole. Ne, myšák ne. Ne, první, no. Někoho dojíždíme. Co to by, jak to jede, Zinku? Seká to ti to? Dobře. Neseká se to. Dobrý. Jo, tady už kluci čekají, tak je to paráda. Je nás? Natáčí někdo? Já nevím, ty, jestli v tom budu pokračovat. Pánové, ty vole, vůbec nejedete. No tak já nevím, jestli jsme všichni. Zdenko, pidu, jděm do pidu. Nejužší místo na silnici a zastavíte. Miro? No? Ale prosím tě, ještě těsně za mnou. Až pojedem, drž se ode mě dál, já mám lagy jako svině, jo? Jo, budem udržovat rozestupy. No jo, tak jo. Hele, drž se ode mě na dole. Takže to je kost, který mám nalítáno přes 30 tisíc, takže u toho tady stavíme, to srát nebude, jo. Ale aby to nesralo tebe hlavně. Nechci jim říkat, ale až někdo pojede, tak nás uvidí stát, tak máme hnedka reporty. Jo. Ale... Ne, ne, u kraje stát můžeš, nesmíš stát v trávě. Něče mu nikdo neprojede. Projede? To sice Pepíku trošku stojí v prdelí návěsu, do toho ale dobrý. Kdo je za mnou? Nevím. Jsme všichni? My jsme to přestali řešit, kdo je za kým. Jo, děti, to jedno, kdo je za kým. Hele, Pepčo. Pepčo. Stoj. Pepčo. Sorry. Pepíku. Jo? Myslím si, že bys nás měl uvítat na srazu, který si myslím, že je více jako luxusní. Je nás pěkně, no. A jedna firma. Dámy, dámičky a dospělí pánové. Ty jsi ta dámička? Ty, co jsou dospělí, chovej se jako chlapi. Ty, co jsou nedospělí, chovej se jak dámičky. To říkal, já tě nevím. Na upomínkovým srazu Bara Spencera, který opustil tento svět před třema dnama. Není to dlouho a tak na jeho počest pojedeme do Verony a bude snad ta jízda zábavná, tak očekávám, že bude plno zábavy, kopec fotek a hlavně, aby jsme všichni dojeli ve zdraví a ve střízlivém stavu. No já tady pivo žádný bohužel nemám, ani nic jiného. Kluci, ještě se zeptám ze srandy, no. Jak máte nastavený stability návěsu? Já na minimum. Na minimum. Co to je stabilita návěsu? Řeknu to. Můžeme řezat zatáčky klidně. V tom případě navrhuji, průběžně ukládejte hlavně to hlaste, kdo je za vama, aby s tím počítal. Ta ženská mám teda dát tu... Ale doleva. Ale myslím, jak to rychlý tlačítko na ukládání. Stabilita návěsu dole. Nastavení, přiřazení kláves a je to úplně někde dole. Tak. Šlápni na to, ať mi háro vlaje, vole. Jaký? Ty, to no, žádný. Jec, ty vole. Denku, klidu. Ty vole, 10 FPS, no to se nechá. Já mám 5, vole. Já nevím kolik. 20. Já jsem si říkal, že máme jet a na mapě furt stojí všechno. Už se to rozjíždí asi. To máš, tak to máš ale půl FPS za rok, ne? Tak. Já musím normálně kvůli Martinovi chvilkama zastavovat, protože se mi sekám. No protože, ne, to se nesekám, já čekám, až se rozjede Kiri to trochu, abych měl odstup pod něj. Hele, vypněte si majáky, ať to tolik neseká. Já je nemám zaprý. Já je vůbec nemám právě. Jo, dobrý, v pohodě, já to jenom říkám. Jo, a mám, když jsme jenom ten konvoj, tak jsem myslel, že to je dobrý. Tak já myslím, že to. Já myslím, že ty majáky nemám a ono já nemám. Ach, to nese rozjede. Kiri, přidej! Chlapče, já budu mít ještě odstup, jako všichni se lagujeme. No já vím, že Pepa od nás má skoro 200 metrů. Já mám Pepu 180, tak nebreč. Jejte přede mě, uhejbám bokem. Ty vole, to zrovna já musím jet ve včeru. Ne, hrozný zase já tady jedu za Tominem, Šákem a dělám odstup pro jistotu. Jeďte, já pojedu poslední. Díky. 4 vepředu, zbytek vzadu zase, ty vole. Tak jedeme za Tominem. Pánové, mám tam červenou, prostě jo. Já, ty vole.
co děláš? Jo, dobrý, to byla. Já jsem ti řekl, abys jel dál ode mě do psí díry. Ale já jsem se... Rozumíš, rozumíš dobrý, česky? Dobrý, vyhnul jsem se, v pohodě. Dobře, ale máš je tak daleko, aby se nemusel ani vyhejbat, ty vole. Tak přesně to, co říkám, do psí díry. Tak jeď na dohled ode mě, ne? Trošku větší rozestupy, nebudete se tak lagovat. No. Ale Ricky, už aspoň víš, proč jsem poslední, viď? No já na to seru, já jedu taky dozadu, vole. Jeďte do pytle, protože ty vole... Tak budem všichni poslední. Ne, tyhle ty játra mít za sebou, to fakt nechci, ty vole. Ale přeběhnout posledního nemůžeš. No, to nevadí, já pojedu klidně před tebou, ty vole, protože vím, že ty u toho přemýšlíš. Kdo to kdy viděl, aby někdo přemýšlel u hry, vole? Tebe třeba dneska ne, viď? Cože? Závory dole? Až budeš za mnou, Hany, tak mi řekni, já se rozjedu. Jo, ty seš tady, Marčes. Abych za trou byl, ale nemám klaxon. Jsem za tebou vlík, jo? Jo, vidím tě. Ale mě jede vlak, jo? Ale možná to stihnu. Komu, co? Jak to tady stojí? Stíhám to. Jo. Myslím, že máme někoho v koloně. Tak je tobě to tak... Ale je nevádlo, jo? Už není dobrý ten. Já vidím. Tak můžeme hned. Ale hned 20 fps. No, už je to lepší. Už jeden takhle, jenom tři. Víš, jenom tři, tak je to lepší. Někdo jede s námi v konvoji, tak... Marťas, pomalu se rozjíždějí. Jaká lembra je tady přede mnou. Pomalá. To mi říkají Mišákovi, já dělám odstup. Mišák ne, ten už docela ujíždí. Ale mám červenou, brzdím, jo? Bla. No, my bychom správně měli čekat, no. Okay. Jako... Já to nechci říct, že to tady budeme brzdit do toho kopce. Ty vole, zase tenhle kopec, jo? Chci zastavit to. Jako vážně! Fajn. To má trošku tomu osol. Jedu 90. To je 60. No já jedu 90. To nemůžu. Zatím tak jež víc. Ty vole, mě to normálně táhne dolů. Fakt, jedu 90. Já jedu 30. Jak můžeš jít 4? Ale jedem. Oči, čoukejte to, dokud to mám rozjetý. Alebo ulejbejte do pangejtu. My se rozjíždíme do kopce. My se rozjíždíme do toho... Oči, skákejte do pangejtu, jede to míno. Jo, jedu já, říkám se jako kráva, tak... Je do toho funíce, kdyby se to tlačili ty kamiony. Pěrino! Jindra, ale nelek se mi tak na prdel. Ty vole. Úplně vidu. Ale já tě vidím zrcátko. Aha, tak tam je málo místo. Ty vole, přidej kurva, kiny už. Sorry, lidi. Já ti dám, já jdu 50, co si stěžuje. No, tak ty Uber. No. Já držím kolonu za mnou. Já za to nemůžu, když oni jedu jak... Jo, brzdím, bacha. Není vzadu klid? Ale objíždí nás auto. Jo, vidím ho. Už to naše zdržování konvojový nemohl psychicky udejít, tak se rozjel. No. Kdy přidej. Mu tam jede proti směru něco, bude koukat, vole. 20. To mi taky, jo. Kolik jdeš, kdy? 60. Ty ve to vezeš. Bacha, jede vám tam. A není to tady lepší vzadu, vole. Hele, stačí vám, ať mi tě manželka kresli na ruku píču, vole. To ne, ale držím si 160 od Pepe. Cože? No, ale potkali jsme druhý konvoj, který jsme brzdili už hodinu. Super, tak už jsme bez ty vole, jsme bez FPSek, jo? No, mě už dropujou. To bychom radši zastavili, ne? Jsou to Turci, vole. Jo, je. Martine, dobrý. Myslím, že to bude zajímavý. Už vám tam posíláme dárečky, vole. Až geč a bandžar, geč. Už kecaj do toho, do vysílačky. A to ještě zdaleka není všechno, za mnou jich je ještě aspoň čest. Super. A šada, please. Vypněte si vysílačky. Olem by šada.
Shut the fuck up, fucking... No tady předjížděl, od nás. Prej, jmenu. Pepčo, máš tam tu 90? Má, dokonce 80. OK, tak já to, tak já vytáhnu DVD, dožadu a nechám to. Kdo do mě ťuchnu? Asi nevybavím, že by takovýhle byly návěsy. Ty vole, jste zastavili. Ty vole, ono mi to padlo. Je to tady? Jo, slyším. Ricky, zastav u kraje, nech je předjet. Jo, dobře. No a Pepčo, zastavujeme. No, tohle nemá cenu se s nima takhle šermovat tady. Ale s mým počítačem bys asi nepřežil, kdybys mě jeli. Nebo oni zastavili. Zastavili, tak jedem. Počkej, Ricku, já ti řeknu. Počkej, někdo se mi lepí za prdel. No, Ricky, můžem. Ty vole, to nemá cenu se takhle petlačovat, stačí zastavit a nechat jedy, jsou rychlejší. Ale oni zastavili, šuldi. Jeď, jeď. To je dobře, vole, no. Máme jed nebo jak teda, hoši? Nevím, to jo. Oni se teďka rozjíždí. Oni jdou s náma. No to ne. Takže jdou jako nám jen tak ze strany dropovat FPSka, jo? Jo, vlastně. Já to odtočím a zabrzdíme všechny na jedno. Ten je tady vodní brzdil. Vidíte, a pak že nikdy vedoucí nenaplánuje mezinárodní konvoj. Turecký, vole. Turka. A ve dvou pruhách. A ve dvou pruhách, přesně. To mají smůlu, já jedem už. No počkej, budu končit, já to potočím a půjdu do ní. A je posunu jinam. Tak moje na se domluvili, že zastaví. Domino jak ty vole, jo, já jsem ti zaprděl. Jo, idiot, jo, já vím, ale ti to, hele, když mám 90, to si říká jako kráva. Jo, jo. Zase se předmává ty kluce. Hele, Hany, necháme je povodjet, ne? Asi jo. Oni stojí, jo. Oh my god. Ty vole, oni stojí, no, do psí díry. Kdo? Turci, no ti cizí, Turci. Durm kebab. English please. Allah Akbar. To musí do vysílačky, nejenom nám. No. Zahřej to do vysílačky, no. A počkej, jak to si zapnu, ale. Ať to na celý server pro jistotu. Allah Akbar. Přece by to zahřval na dnu, vole. Vypadl server. Hele, já ti poradím. Kluci, já vám poradím, jo. Jediná věta, kterou já arabsky umím, je Yalla Habibi. To je co? To znamená jít miláčku. Cože? To znamená jít miláčku. Někdo nám vypadl. Já mám jinou větu. Nesnáším brzdit na kopci, vole. No, mám takový pocit, vole, že Jindra to tady zablokovali, vole. Fakt? Se vymlátili, nebo co? Tak jsme jenom v pěti teda. Jo, Pepčo, jo, se musí náš vedoucí domluvit s jejich vedoucíma, kdo jak pojede, to jak tohle nemůžem kecat. Kolik jdeš? Kolik mám na takáči teďkon? No já se za tebe tam s 45. No, ale nás, říkám, taky nejedu, kluci, nás dohonili. Nás blokujou tady, jo. No, Jindrovi to spadlo. Aspoň to říkal. Ale Pepče, tak zastav tady. Ej, zastavte. Nezastavujte, jeďte, protože ty trotlové zastavujou taky, vole. Tak a jsou za váma nebo před váma? To před náma. Neřešte, hej, hej, tak je normálně to. Kirino? Nebo? Jedeš za mnou, Hany? Hej, dopáči, kde jsi? Já jdu v pohodě, vůbec na laguje. Já jedu za nějaký kilometr. Taky vidí, vole. Hele. Tak to, no, Jopina nebo Kirina, ať to, ať si zahraje na to, na tu písku jízdu. No já si jdu zahrát, já budu končit, takže jeďte. Kirino končí, jo teda. Jo, ale jeďte, já je bloknu. Tak jeď, Pepo. Všichni, jeďte přede mě. No asi těžko, já mám posraný návěs, vole. Návěs nevadí, ty vole, bomba už mi to jede normálně. No chvíli. Já jsem kolem nich jel úplně čistě. Jak to je časy? Měli bychom se jim někde ztratit, ty vole. Martina je. A víš co je největší prdel, že oni čekali až odjedem, bo. No, právě proto zastavovali.
Fakt? Protože my jedeme furt 30-40, tak je to nebavilo, tak zastavili a my taky, jo. Jo, Pino? Jen to jedeš? Já to vidím v tom zrcátku. Tak já za to nemůžu, že mě kdo to je, kdo ještě jede. Ty vole, tak jeď, prosím tě, ty jsi hrozný. Až rychlo. Dík. Jedem. Pepčo, normálně tam dej 90, jo? Tak. Mišáku, jsi poslední nebo ještě někde za tebou? Za mnou stál, objížděl jsem jointa. A ještě kluci jedou, Martin. Tak kolik zatím? 90. Mišáku. Dej tam 90. Já nevím, ale musím tady to sekat. Ale dej tam 90. Ale Mišáku. No? Docela to znělo špatně, když sedíš za volantem a dojíždíš jointa, vole. To bylo dobrý. No a takhle jedu, dojíždím jointa, vole. Pepo, jedeš, já jedu 40. Nezaště, kolik si jede. Už tam mám 70. No, 70, já jedu 40. No je. Ale kam vlastně jedeme, já jsem se musel nechat spravit, ty vole, já tam měl 100%, jo, do Milána. Je, do ne, do Verony. Kurva, bacha, kamion přes cestu, nevím, kdo to je. Ok, no, to se dá, má to nejde v duch. Kde je poslední? Stojí, vole, kde je poslední, už jste poslední, nebo ještě někdo jede? Hele, slovenský Martin bude stavit, jo. Celý konvoj žlutejch, vole. Boši, slovenský Martin bude stavit. Zastavit, doženu vás. Za náma jede celý konvoj Turků, takže na to rupněte, vole. No já už nevlokuju. Doufám, že už nikdo z našich najede. A Jindřich je kde teda? Prosím tě, mě to padlo kvůli lagům, takže já jsem to musel rychle počítač nahodit na internet s horším koudem a ujedu. Mhm. Tak chvilku jsem za váma, kluci. Já měl červenou. Budeš tam možná potkávat Turky, no, zase. Potkáš kebab, no. No a toho, a Kirita blokujícího. Tak já nevím. Já už projížděj. Taky zablokuj? Já jsem zablokoval celou silnici. A co vy nevíte? Tak oni nemůžou projíždět. Zatím nic, ještě ke mně nepřijíždějí, zatím přijíždějí. Ale to bude krásný, fotka airline, jak blokuje silnici tureckému konvoji, vole. Bude banán, vole. To bude vizitka, vole. Ale už jsem tady. To bude vizitka, vole, airline, vole, rameři, vole. Tak stáni. Blokéři, vole. Říkám, aby to nedopadlo tak, že se všichni zítra připojíme a to dostaneme ban hned. To je jedno. Ban červenou, jo? Jo, jo, já taky. Ale není tady vzadu krásně. Jo, je to na pohodu. Jo, tady upadal, už tady líp. Pepino, ty nejedeš 90. Tak hoši, jeden vás dohání, jo? Tento prostě skrz mě projel úplně v týmu. Počkej, on tě naramoval nebo co? On mě prostě naramoval a projel. To je dobrý střelec. Ale hoši, zablokoval jsem já získal... Aha, oni se logujou další, dobře. Cože se co? Neříš to, on se lognul a jede znova do mě. Protože to dělají skoro všichni, když někdo blokuje. Hmm. Že ho jdou ramovat a vyvědou. Aha. Jenom my, buď zastavíme nebo... Se dělám jak živá. A že nějaká airline, vole, sabotuje konvoje, za to já nikdo nemůže. Ale jako je jich trošku moc. Kolik? No, já to nepočítám, ale vypadá to... 14 jich je tady teď, jo? Už? Tyva, 14 reportů, když dostaneš, to se půl roku nepodíváš na mulťáku. Já mám ještě další účtu. Kdo vůbec se podívá, hele? Ještě, že mám víc z týmu účtu. A tak je to jedno, ale když to vedení není zesere, tak v pohodě. Počkej, já si... Kde je ten, co do mě naboural? Já mu dám, do mě boural. Pojď sám. Tak mu dej taky toho report. Toho stávám sebou, já mu dám jedný kamer. Pánové, vy z pravidla nebouráme. Ale ne, to se já končím, tak já si to dovolit můžu ještě. Ale máš na sobě nápis airline, děláš vizitku. Mm. Nebo já si to smažu. Tam už 14 fotek, bo já to smažu. Když by 14, tak je už trošku víc zas. Jako, jako oni přibývají, to je hrozný. 20 tun, bacha jo, za mnou. Ráno budem na mulťáku, ty vole. Ale zajímavý, jako, že mě nabral, že mi nic neudělal, no, jenom mě vyhodil do vzduchu. Žádný damage, jo? Nula, prostě jsem v celku úplně. Jaj, praštěný serpentíny. Pouštím volnoběh.
Jedu 70 Tak nic. Oni nedodržují předpisy. Co děláš, opino, ty vole? Trošku se ťuknu. Trošku a málem na boku. To je teda stabilita návěsu. Houpačka, to je ta. Jsi byl jak na kolípce, ty jsi se houpal. Vektore. Ano. Myslíš si, že se firmě CS Cargo dá důvěřovat? Proč? Ne. Proč ne? Protože to je taková divná firma. Aha, ty vole, já tam mám mít brigádu. No hele, já tam nejezdím, já jsem externí řidič, jo. Já jezdím pod úplně jinou firmou, jezdím pro ESU, ale úplně pod jinou firmou, skryční. Jo. Že já potřebuji nabírat praxi, že jo, nějakou. No tak jasně, tak nabírej, tady mezi Turkama. Já jedu mezi něma, je to příjemný. Pár? To tam slyšíš samý jo, tebe berou chlupáči, jo, vole. Ne, já jsem si vypnul rádio. Radši. Ale jeden mě posouvá pořád dopředu. Tak to, tak strhni volant, hoď tam ručku a uvidíš, jak uděláš hezkých pár sudů. No teď jsme přijeli k vlaku, já jsem to skoro převrátil. Díky nějakému Turkovi, co se opřel na druhou stranu, abych to nepřevrátil, tak to vyrovnal aspoň. Se tam prostě zajel vedle mě a držel jsem vozy kratší. To je nepříjemný, že bliká, mě by zajímalo, jestli mu jako umírá kamion nebo co. Jako Viktor, ale pravda je, že jsem dneska psal jakoby odpověď na inzerát na brigádu a on mě zkoušel típek jakoby verbovat na tvrdo, vole. Jako jak na tvrdo? No hele, tak ono, když mu napíšeš, že máš špatný profesák, psychotesty, všechno, tak ti ruce urvou. Já vím, ale já jsem tam jezdil měsíc brigádně. A proč, no ne měsíc, 4 měsíce jsem tam jezdil a teď tam otáčí. Jede se rovně pořád. Jo. Dobrá. Ale jako je mi divný, že mě chtějí poslat dole na mezinárodní točku, ale když nemám zkušenosti s tím vůbec jezdit, že jo? No. Ale jim je to úplně jenom, oni nemají řidiče. Kdo odešel? Kikiri, zabalil? Kikiri. Já jsem slyšel, že CEčko jim bere křefty docela slušně, až píš přímý dělo. No právě ty vole, právě proto oni berou sami čučky vole, sami sračky. A pak to vypadá, nebo pak to vypadá, jak to vypadá, že jo? Tak dík. No, není zážitá. Upřímno to jde vše. Ale tak jako, každý se musí nějak to naučit jezdit, ne? Určitě. Ale tak jasně, hele, jestli se chceš naučit jezdit, tak tam běž, v pohodě, není problém. Ale mě jde o to, že všichni všude berou, všichni všude chtějí praxi, ale nikdo ti ji nedá, že jo? No, to nejlepší. Ty uděláš autoškolu a jenom víš inzerát. Dva roky praxe. No, to je ono, no, to je ono. Já vím, že děda tenkrát jezdil v ČSAD a tam vždycky bylo, že vítali novýho a vytrénovali si ho k obrazu svýmu. To je nejlepší, no. No jasně, hele, UFC to, ty vole, kolej, UFC to funguje tak, ty vole, přijdeš, daj ti do ruky kamion, papíry a s bohem, vole. Cože? No, tak nějaký, když ne, vlastně kecám, jako musíš tam projít nějakým stupním řízením, kde vlastně se ti bude ptát, jakoby, na AETR a... Pánové, my tři zpomalíme na 50, by nás dojeli. Jo. Napade? No, ale i když to uděláš, tak taky vemu, to je jasný. Já budu muset tady čerpat. Tak zase já vím, že USM mám známýho, jenom se tam strašně chválí. Ono záleží asi jak jde, ono totiž jakoby na těch pobočkách je to možná lepší jak v Praze, protože v Praze je centrála a tam je to masakr, no. No ne, pod Chrudimí vozí stavební materiál a přes zimu žrádlo. No tak jasně, no. To není dobrý parkoviště, prčo, ale okej, okay, no. To je, no, jej problém. Ale kam? Kam teda? Neřeším. Dobrý, neboj. Tak jedem je pino. Ale vyjedete pořád na Frankfurt rovně. Jo. Jo. Ve Frankfurtu se všichni sejdeme. Jo, to bude asi nejlepší. Ale jako Vektor, myslíš, že ohledně prachu jako dobrý, jo? Že platí, co mají, jo?
ten CS-ko. No hele, nevím, kdo zastál ty vole, někdo od nás. Já jsem někdo někoho míděl. Takže dva nás dva ani. No jo, Myšák a Domestos. Domestos. Lejte. Martiky. Ale, kuk. Domestos. Ano, slyším. No, slyším. Slyší na to. Martine. Je taky. Marťo. Jo. Martine, jede za mnou. Kdo, Turek? Ne, Martin. Kdo se ti ozýval? Barik. No to bylo to minul, co jel za mnou, aha. No protože já jsem byl rozjetej. Aha. Jo, on neobrzil to chudák. Jointe, kde seš ty? Já jsem úplně poslední. Pepčo, kolik máš? 19, jo, dobrý. 80. Joint teda sám. Když se tady 80, tak já jedu 60. No a já asi budu muset končit. Manžáka volá. Ne, malá se probudila. Aha. A jelikož se mladá dívá na film, tak to asi budu prostřídat. A pak přijdeš? Uvidím, jak to stihnu. Dobře. Tak zatím. Čau. Co? Pozdravím tě, Mirko, dálkový vás. Neblbni, že než mi FPS. Ty, teď se mi ta motorová brzda hodila. Ty krávo, Turci ty vole, už jsem mi dojel. dojeli, tak rychle od nich pryč. Počkej, dojeli nebo dojeli? Já jsem je dojel, protože mě to padlo, tak... Jo. Dovětši, Jindro, tobě to padá, ty vole, mě ne? Může jdeš internet? Ne, dobrý, v pohodě. To já se překlapnu s tím táčem, ještě stavě se. No. Cinklo i vám TSK, nebo to bylo jenom... Jo. Tam někdo jo. Něco psal, ne? Ne, no, to je jednoduché, jestli to psal někdo mě, nebo to. To je celkově, padopadom. Do chatu, ne, někdo psal. Ne, to je normálně centrála, jsem zadarmo to TSK. Že když si objednáme toho VIP, nebo co to je. Jo. Pepčo, kolik jdeš? Musím zastavit, kluci, mám tam něco, chce jít do Itálii. Jseš vedoucí, kurňa? Já ji nemám vyznačenou. Jo. Na Frankfurt, Zurich a pak Miláno, jo? Zatím čau. Čau. Takže to vypínáš, jo, teď nebo co? User disconnected from your channel. Hoši, kdo z vás vzadu má vyznačenou tu mapu? Já ne. Já taky ne. Tak zastavíme. Tak zastavíme. No já jinde mám vyznačenou, protože já jedu na Frankfurt a pak jedu na Kolín. Tak já zastavíme a vyznačí to. Jo. Počkej. Ty, takhle nás ty Turci doženou. Tak snad to bude na chvilku. Jo, dej mi chvilku. No ale teď se mi písknou ty Turky. Jedna. Jindro, udělíš na těch típe. Tak jedem, Hoši. Tak jedem. Dobře. Martin to řeží jako dobytek. No, klasika u něj. Tak aspoň Mirku na to konečně šlápne. Já dělám co můžu, ale Iveko je Iveko a do kopce to taky buchví, kolik jde tam. Ale Martin, to je hybrid. Co? Co? No co říkám? Ne, něco s hybridem, to něco dělá. Ano, tak tak, přesně mutant. A její mami tweet. Iveko man, mám vole. Iveko man, to jsou věci, ty. Mirku, doufám, že už tam natáhneš tu 90. Už to zbyšu, mám tam 16. Mě se furt nedohadujte. Až se rozjede, tak se rozjede, ne? Měj si větší odstup kvůli FPS-ku, můžeš tak trošku. Dík. Dík, já mám.
ale kvůli tomu, aby se mi zvýšili. Takhle jsem to myslel. Aha. Dobrý, dobrý, 17, 18 FPS, no. Už v něm zamašlo společnost. 70, 75 kráků. No, dobrý. 82, 3, 4, 5. Ne, ty vole, turci mě dojíždějí, vole. 90. Hora. Na to dupni. Mám 90. Jindro. Co? Jindro, tak na to dupni. Ty vole, dupu na to, já vezu do 20 tun, ty vole, víš jak, to jsem mu dupnul nedá. V těch serpentínách tady. No jde se to asi rovně, asi pravděpodobně rovně. A jsme v hodně. Lídej si značku Frankfurt. Frančiško Jela. Fajn, no. No, i ve městě letím 90, to prosím. Ale no, zdeš to i 90. Kdo tam rachotí? Bacha, jeden. Musíte počkat, tady je nějaký začátečník a veze těžký náklad. Ty vole, a jeden mojí cestu. Jako, že on to dělá jako by ve skutečnosti, ten si jezdí. Cože? Že to má to, ne, buď manuál řazení, anebo... Ne, má těžký náklad a má základní skány. Aha. Tak to má co dělat. Ty vole, nejednou si nějak rozlítnul, ty vole. Asi tě zjistil, nás zjistil. Ty vole, bacha, já jsem se chytnul za svoji zidla. Jeď. Jedu. Když tak mě přijde, jinak. Jo, teď jo. Pak odbočit doprava jenom... nebo doleva? Doprava, na okruhu. Teda na... Rovně jakoby. Ne, právě hned doprava. První odbočka doprava. Tady je jediná. Takže... Nahoru, ne kruhem. Jo. Takže no. Tady. Mohanem. Ale prosím tě, pak tam zastav, já se jenom skočím rychle to, na něco zeptám. Ale kluci, jeli jste na hodobu Koutrade? Jeli jsme, jak jste jeli furt rovně, tak doleva a po té silnici furt. Tam byla tečková křižovatka a doleva. Jdeš než mě, nebo ne? Normálně zastav, ale tak. Nezastavuj tak, ať nejsem na kopci, jo, prosím tě. Počkej. Dobrý, jo? Okej. Okay. On go. Čekajte. Jo, takhle. Dobrý. Jo. Jo, okolo Trade Auxu a za Trade Auxem doleva a na nájezd. Jo, už tam jedem. Na nájezdu doprava, že? Na nájezdu doprava. Jo. Ale ne ten kruh, ale ten no, klasický oblouk, jo? Jo. Hnedka první. Pánové, tohleto video bude na webových stránkách, jo? Dám ho tam. Jo. Ty ho nahráváš? Ne, já myslím, že ty. Jo, zatím jo. Martin píše, kde jste? No tak super. Martin. Slovenský. Jo, za Frankfurtem. Za Frankfurtem, slyšíš nás? Jeď, vole, Jopino. Tak jeď, ne, ty vedeš. Ach jo. Tak pojď Miro, já trošku zvolním. Jo, vydrž. A na smyčku jo, jeď rovnou. Jo, sorry, kdo to byl? Dobrý. Ale kdeže to jste, v tom Frankfurtu? Za Frankfurtem. Jedeme směr Zürich. Ty vole. Jo, zase to nebude. Takže směr týka Stuttgart a nahoru, ne? No, asi. No tady budeme sjíždět. Podle mě. Na smyčku se jede. Na smyk teda. Takže rovně. Jo, to rovně, no. Rovně, jo. Tak jedeme na Strasburg, jo? Tak počkej, to mi doleva. Jedeme na Strasburg. Jo. Kdo tam piští? Komu tam co zvučí? Zajímavý mikrofon. No ty vole, za 5 korun v Tesku, ve slevě. Můj? Asi jo. Nevím komu. To by to dělalo jednou. No je to lepší. Paráda, yeah. Ale vy jste za Frankfurtem na dálnici už nebo kde jste? Jo, normálně jeď na smyčku. Jedu 70, abyste mě dohnali, jo?
odbočil si jedin na Mannheim. Jo. Od Frankfurtu jedeš na... Jasný, na, no na to, na Mannheim, ne? Já si jedin, no, na Mannheim, na dálně. Bacha, kluci, mám někoho za zadkem. Já už ne. Hoši, dávám tam 90, jo? Nebo mám počkat, asi počkat, co? Já letím do Vrstvarsu. Asi se nám ztratil, no. Styk se nám ztratil, kde je? Marťa... No tady jsem, ne, když se s váma bavím celou dobu. Jo, sady. Aha. Okay. A furt teda na Mannheim, jo, ne na Stuttgart, na Mannheim. No, jasný. Říkám, po Frankfurtu... Marťa, slovenský, slyšíš nás? Potom na oblohu a na smyčku. Já mluvím, on je, já myslím... Někdo z našich jede za mnou a nevím, kdo to je. Jestli on je na TS-ku, víš? Jestli nás slyší. Asi ne. Co děláš? Vole. Já nevím, ničeho na mě slák. Jo, jasný. A radši tam budu. Jestli je někdo za mnou za zadkem, tak ať mě klidně vezme. Co? Říkám, jestli je mi někdo za zadkem, tak ať mě vezme. Dobře. Já mám taky někoho za zadkem, ale nevím, kdo to je. Hele, jo, pěno, zpomalíme. A jo, já už jdu 75. OK. To je Slovák, Martin? Lákli. Ne, teď jdu furt 70. To po, hodně pomaličku to zvyšuju. Jo. Nezvyšuju ještě, Ono, jak tam mám poloviční pedál, tak to je pomaličku. Počkej, to vemu tu dimace, zbavím to. Šílenec jede. Přichytnýho bodu. Prvně, jo. Jo. Ale já stejně musím zastavit, já jsem si blbě nastavil bot a furt mě to táhne. Ne, dobrý. Nazdar, hoši jsem vás dojel. Já jsem viděl, jsem říkal. Dobrý. Bacha. Jo. A jo, zvyk nás dojel. Ale do města taky. Dome je náš, z firmy. Jo, jedu. Do města nás chytnu, Myšák nás chytnu. Nás chytají jsem všichni. Aha. Já si myslím, že ne, Martin ještě. No. Ale Martin vás musel dojet, protože byl přede mnou, on mě tam předjížděl, u těch Turků. Někdo jede za mnou, ale nevím, kdo zrovna. To asi budu já. Jo. No. Ne, to jsem já. Já mám před sebou Myšáka. Dobře. Tak jsme asi všichni. Myšáka mám za zadkem. Ale někdo se připojil. Nevím, kdo se odpojil. Martin asi slovenský, že? Martine, to seš ty? A zdravíme na... Jo, je tam. Dobrý, nemusíš vidět. On slyší, ale nekecá. Jirku, srdce na to, na tu vysílačku. Jo, promiň. Tak můžeme na to... Můžu zrychlit? Jo, jsou za náma. Do města Osasky jsou za náma. Můžeš. OK, tam... Marťa z Slovenska, jedeš teda někde s náma? Já nevím. Já můžu, řídím. Já mám před sebou Jopíka. Dobrý, tak jsme asi všichni. No. Tak jsme všichni. Ty jo, 16 FPS zase jenom. No tak jich tady stálo. Bacha, bude tunel, jo, takže já budu mít dropy jak hovado. Větši odstupy. Takže já jedu od Jopíka dál. Ne, od Mirka. Ne, ne, dobře, teď přijíždím. Kdo jede za mnou, to seš ty, Martine? Prosím tě, přede mě, já mám hrozný lagy. 15-16 FPS, takže se mi to docela drží už, je dobrý. Tak já, to jde. Dobrý. Víte, že jdu, pánovi, poprvé do Itálie, nebo do toho spodku tam? Jsem tam nikdy nebyl, mám normálně šedivou mapu dole. No. Super, hodnej. Tak jo, pánové, kdybyste viděli, co mi jako manželka přinesla, ty jo. Co? Pivo. Pivo ne. Tak růj. Ne. Musíme zastavit, mamka potřebuje... Bourbona!
Burbora mám, počkej, stavíme. Stavíme, za chvilku jsem tu. Prosím. Je, pánové, ty vole, mě teď svítí kontrolka na naftu, vůbec to nevnímám, ty vole. No, to je výborný. Vole, ty jsi řidič. Takhle jezdíš aj v reálu, ne? Na hladový oko. No, nedávno jsem měl hofu. To jsem rozkákal na panový pary. Nebo jsi na výprdy. User disconnected from your channel. Kdo zase podešel? Nevím. To zjistí. Odešel železný muž. Aha, jo, on se za chvíli vrátí, že? No, tak mi to asi bude podat. Hannibal nás opustil, železný muž. A nějaký Martin SVK je ve firmě Smoke, takže je nad náma. Martin SVK, slovenský Marťas. No, co je ve firmě, nebo co? Je na Tesku. No, jo, takhle. Na Tesku je. Jeď. Jeden, dva. No jeď, tam. Hoši, jsem tu, ale já se ještě skočím na pití, když mám... Jak srandu, teď bude fotka, tak se trošku aspoň posu. Co? Když se budeme fotit, tak se aspoň posu. Jo. Ale mě jenom, když nevypraš jak píča, vole. To je to, počkej, tak jeď zase za mnou. A jeď za ním. Dobre. Tak se posuvejte vepředu. Se vyjde tady do města. Jo. Poho, jeď. Do města se malej, ten se vyjde všude. Tak. Ještě? Dobrý, ne? Já nevím. No. Já si řídím pode Martina. Já se tak dívám, že by to mohlo stačit. Dobrý, tak já si zatím dojdu tu dát pití rychle. Jo. Jindro, zdravě, jak budeš víc to. No, já dělám fotky z vítání, vydrž. Vítáme. A kde jste? Tak na Stuttgartu, jo? Vedle. Ty tady nejsi, Jointe? Ne, já už jsem v Curychu. Bože, ty furt vítáš někde jinde. Ty jsi od dvě města dál. A je, je. Tak ne, co v nich? Protože já jsem se musel vole spravit, víš, něco vole, já jsem to měl vole posraný, no tak jsem měl spravit vole, ona mi GPSka mi natáhla cím vole do Verony, víš. No jo, ty jsi to neměl nastavený. Tak jsem vole sjel a dal jsem si tam vole čulit, no. Tak jestli chceš, tak tam počkej. Dál, já to na vás budu čekat, no. Ahoj kamarádi a kolegové. Tam na dálnici, jo. Kdo bude při zrazu rejpat, při úrazě, bude potrestán s rozmeravem. Ale a kudy potom pojedete přes nás, ne? Kdo to píše? Pepa! Tak to píše. Tu. Momentu. Jo. Já ti ještě trošku zapsoudím. Dobrý. To město si mi tam udělám místo. Tady šlo o to, abych nepicnul Martina. Hele, prosím tě, a jaký narážku měl na mysli Pepi, kako? Já nevím. Budeme čekat na Toma, ne? No určitě, určitě počkáme. Tak si no. Kluci ještě zaparkněte. Jo. Zaparkujte, zapalte, dohulte, jointy a jedeme. Jo. Jo, Mirku, jinak dík, jo. Za co? Naramoval jsi mi návěs, vole. Víc jsem dával bacha ještě, na kvůli tím jsem no, to teda nevím, jestli dával bacha, vole, ale mám procento dole, jo, od tebe. Tak je dobrý, já mám 49 kost. Ale Pepa nastartoval hru. Jo. Tak můžeme, hoši, nebo? Ne, čekáme na Toma. Kde jste? V Německu.
Jsme za Frankfurtem vedle Stuttgartu na mezi osmičkou a pětkou. Ahoj, ahoj, Stigu. Ty jsi dobře zaparkoval, Jope. Tak jak myslím, že tam nebo ještě čekáme na Toma? Až jsi slyšel, že by přišel? Ne, můžeme klidně. Počkejte, mamka něco potřebuje zas. Počkej, já si tam speciálně zacouvám. Se tam vejdu. No, ale jo, ty jsi zaparkoval na Pražáka, ne ty vole? No jo, počkej, sleduj. Já se tam vejdu. Já se tam vždycky vejdu. No, vejdu. Asi ne. Vejdu, podívej. No takhle jo, ale čumíš ven? Jo, tady teď tě zabije. Kluci, ty vole, co to děláš do prdele, jo. Do píku vole. Hej, dobrý, ne, ale. Dobrý, co tady? Tak já popojedu, no. No už můžeš jet rovno. Jo. Ne, já jsem chtěl, no to je jedno, na fotky jinde, 1, 2, 3. Už dělal fotky, ne? Tak jak? Jeden. Jej, jako okay, jim. Tak jedem. Nebo čekáme na Pepina? Ne. Jeden, ten je nikde váhý. Ten je pod Frankfurtem kousek. Nad Frankfurtem. Já jsem ve Frankfurtu. Jo. A to není tak daleko. To je jedno, máme spoždění. Hele Pepčo, když tě tady slyším, prosím tě, jak to myslel s těma urážkama? On tě někdo urážel nebo něco? Pak to vysvětlím, až dojedeme, až bude klid. Však teďka už je klid, je nás tady je míň. No. Tak vyjedu z města, já nic neslyším, že bude. To se ti vrčí mikra. Jo, Tome. Mám tam 90, jo, hoši. Jo. Zajímavý mikrofon. No je to tady fajn. UFO se, a pak že UFO neexistuje. Taky si to nevím. Jo, ty máš 90 jo? Ne. Já mám 90 no. Co nezdá se mi to. Prej, join ten nastavit tlačítko. Já jdu 100 za ním a prej, že jde 90. No, já jsem měl i 120 jo. Tak já zpomalím no. Jo, join nám to šustí. Já za to nemůžu. Co tam zase ty je? No. Jindra, co chaluješ? Mě to by tě zajímalo, Romo, ale more, hej. Marťas, John to asi nezvládne si nastavit tlačítko. No. Ale on nepotřebuje tlačítko, když on zase v místnosti úplně sám potichu, ani bez televize, bez ničeho. Ne, tam to bzučí, tak to dělá to míno. Ne, to mě dělají vole sluchátka, prosím tě. Ne, to dělá to míno, podle mě, protože to míno by to dělalo. Ale mě taky vole, Jindra. Co? Jindra už si... Ale teďka je klid, tak je to dobrý. Mě taky vole hučej, vole, víš? Jeď, mane, jeď, štávně to, jeď jako za. Baka byl tady jeden, bylo to stávku, jo. Co to bylo? To byla osa ve sklenici, ne? Ne, to jsou naše trubky. No. Komu tam probíkají ty blinkery? To já nám čekám, tak já se teda vypnu, no. Dobrá tedy. Jak se vypneš? Blinkery, víš, já na vás čekám, ne, na dálnici. Jo, tak. Jo, tak. No. Jedeme rovně? Jo. A jsme v hovně. Ale jestli jste na... Dejte bacha na toho trotla s tou oktávkou, jo. Martine, jestli jste na tom velkým nájezdu, tak jste měli jet zase s obloukem. Napravo. Cože? Vy jste byli teďko na tom velkým nájezdu, ne? Na ty velký křižovatce, no. No, a měli jste do oblouku. Doprava? Jo. Ať jsem se ptal, jste řekli rovně. Já jsem neříkal rovně, tak zastavíme. Ty vole, na Bermě třeba, ne? Tak zastavuj pozvolna. No tak ty kdo za mnou jede? Joint vy? Jointe budeme to muset podstouvat, protože ty... Kdo já? Domestos. Jo, Domestos, tak to budeme muset odsouvat zpátky, protože ty játra, vole,
ti řeknou rovně, no, tak to mi poser záda, ty vole. Tak já ani kovně nevidím, kde seš, víš. John už čeká v Zurichu. Tak. To seš hodnej. Jo, jo. Co? A Rytě, jo, to je dom, hele, tak to odsouváme. Rytě, jedu na Zurich, to dva vníze, chapi. Jedu na Zurich, jo. Nebo tam popojedem hned. Já tam nedojedu. Takže jsme všichni, nebo jak? Ne, nejsme. Okay. Jo, to je slovenský Martin, si říkám, co by tady dělal. Do mě žďuknou. Kdy, kde, co? Do mě žďuknou. Jsem viděl, jak normální styk poskočil s návěsem. Ty vole, a můžeš mě Jopíko prozradit, proč se mi ještě lepíš na prdel a proč ještě jako strkáš, ty vole? Já tě furt, ty se furt musíš srát dopředu, ty vole. Ale to je za mnou. Ale jdi do prdele, to není ty, ty vole, ty tam máš místo sotva pro sobák, ty vole, a musíš se tam narvat, ty vole. Já jsem teď za ním. Těsně. A jakým stylem, ale ty jsi nejel za mnou, za mnou jeli Mirek, ty vole. A jakým stylem ty se sám narval, by mě zajímalo teda. Taký skáří zde, hele. To je asi jako pták mezi půlky, vole. No ne, on má ratonální otvory, ty jsou přesně, ty jsou... Však to říkám. To, vole, malinký a úzký, vole. Ty go, ale já za to nemůžu, když mě tam ten vůl, tam bylo pro tři místa. A oni tady... No tak proto se domlouváme, ne? No, slyším, jak popojíme za dopředu. Jedeš radši dál, jo? Stačí jít to takhle, jo? Stačí jít, vejde se teda. Jsem rád. Ale popojíš pár metrů, mám tě nalepený na čumáku. Ale ty se divíš, když mám místo. Nejezdí tak za něj. Fajn, no. Ale ježíš, nabere, tak si děláte srandu. Já stojím. A jestli mě ťuknete za mnou, už tam mám 29. Mišáku, jasně, jedeme. Jo, na benzínce čekáme. Jo, na tu benzínku, a i Marta to psal. Tak můžeme to zase na mě napáhlit. Hele, Mišel, ty vole, styku! Baví tě to? To máš za to, vole. Za co z vás? Hoši. Nevím, jak to vymyslím ještě. Tak já na vás budu čekat, jo? No, čeká se tam. Manželka mi tady nakreslila do hermelinu kundíčku, ty vole, to je hustý jako. Ty vole, to je nedržená vstupní koza, vole. Já ne, manželka. Však říkám ona. Já jsem s tím dneska dvakrát zatřásl už. Jo, ta nudle. No. Máš čas. Tak co, Martine, už jedete? Ale trotli, vy jste nám to řekli, vole, až za křižovatkou, takže my to celý couváme zpátky, vole, jo? Dobrý. Čekáme na benzínce na ty silnici. Dobrý den, dálniční policie, tam mám nějaký šulení, co mají podat na dálnici, já bych je tam nezvěděl, vole. A cože slovenský nemluví? On třeba, kdy to bylo, jak s náma jel, tak co si psal, že to, myslím, že se Segra učila, tak nemohl kecat. Dobrá, my tam potřebujeme učí... Jíra Grchána. Asi se učí pořád, ještě doteď. Když na výsledek. Jíra Grchána. Dnem a nocí se učí. A jo, Pine, ty se houpeš pěkně, ty vole. Taky se divíš, že jdu 111. Ne. Aspoň abych dělal 114. Já prej na buduce bude. Tak to jsem zvědavej. To tady zrovna nebudu. Hoši, co ta ozvěna? Škoda, ale se to vytočil. Hele, já jsem zase zapomněl, ty vole, čím se vypíná ta vysílá. Normálně nahoře. Normálně nahoře, mu to tak řekneš krásně. Ale musíš, koukni na vysílačku. Ty vole, to jsme si couvli do mě, viď? No jak, ty vole, jako blázni. Ty vole. Jsem to nemohl udržet v rovině vůbec, ty vole. Děňte. Ale
ale hezky jsem se zaopal. Dobře jsme se naučili aspoň, ne? Teď ještě doufám, že jedeme do toho dobrýho oblouku, ty vole. No, máš klasický teď oblouk, už to nebudu teda. Ale. Normálně to taky jsme kaču, nejížděli no. Za Frankfurtem na ten oblouk, tak něco tomu podobného. Je to lepší? Já jsem čuknul asi slovenskýho Slováka. Vyplus to. On by se ti český Slovák ťukal blbě, ty vole. Tebe, jdem všude. Maďarský Slovák určitě ne. Ty vole, on mě pak nemůže natěkat na ten kordel. Sorry. Hele, pane, víte jak vznikl Slovák, vole, teda Maďar. No. Komu tam co hraje? Mně nervy, vole. Jo. Ale jo, někomu hraje hudba. No. Jo, to je skvělé. No Pepo, ani neparkuj a jeď. Jen to přede mnou. Marťo, prosím tě, netrkej do mě, já couvnu, klidu. Jestli mu to chytne teda. Ale jo. Jo, ten je expert jako já. Kluci, pomalu vyjíždějte asi. Jo. Podívej se, expert jak já. Já jsem tak ti jenom Martina chtěl ukázat, jak vypadá ten hybrid, to ne, abys to mě boural. Dále tam zatím 50, ať nás doženou. My jsme za vama. Jo. Okay. Tak to je zrychuj stygu, nebo jestli mě pustíš teda. Jo, Mirko, ty vole, šlápni na to, ser na to, ujeď nám, ty vole, jo, ser to tam, nestýd se, ne, tak na to v tobě. Tak když vedu, tak snad mám být první, ne? Ty vedeš konvoj? No teď jo, no. Ty. No, ono se to zúžuje stejně, vole. Bacha, týpek proti nám. Mr. Kace, ty vole, to je jméno. Ne, to je Mrkace. Mrkace, no. Já bych tam možná doplnil jiný písmenka. Ono to tak jako svádí, ne? No, to jo. Hele, Marťa, vy jste na tom jak? My jsme na tom dobře. Jedno jestli Martin, jestli jsme všichni jako. Jo? Já bych řekl, že jo. Asi jo. Hele, Miro. No. A víš, že jedeme do Itálie, jo? Já vím. Ne, do Španělska. já bych jel na Gibraltar, vole. Já umím, vole. Egypt. Egypt, ano, taky správná volba. Já myslím, že do Číny, ale dobrý. No tam příště, hele. Jedu za Kukanama. To až třeba umře Kim Jong-un, vole. Jo, nakupíme DLCčka a valíme. Jo, Severní Korea, tak to je moc dobrý. Martin, uděláme zase houpačku. Uděláme houpačku. Hele, jiná. No. Já ti moc děkuju za ty peňázky, vole, jo, co jsi mě tam dal, říkáme. Hej, more, musíme počořit něco víc. Ty lelak. Ne ty dilino, co já potom. Stigu nelepše na mě. To rozhoupne. Dělinky, kde jste? Cože? Hele, pánové, buďte sticha, já vám teďko řeknu vtip, jo. No. Děda dává svýmu vnukovi nůž a říká. Podívej, mladý, tady máš. Stavíme, zase mamka něco potřebuje. Jo. Ty vole, ale jako mamku, ty vole, už jako kopnu, jako. Uh.
Řekni, ať už nic nechce. Tak nic. Pánové, chvapíte, vole, my chcete spát. Je tu prej benzínka. Jak chcete spát? Tyku, já to nebyl jasný. Já tady vole, když jsem ponoční, ne? Jo, hele, tady je benzína. Já jsem za Stuttgartem, jo, na benzíně. No, ale jedem na tu Bensku všichni. Kluci. No, co? No. Říkám, jestli jedete po těch serpentinách dolů, tak bacha, na té benzíně je konvoj. Ruský. No to bylo to určitě. Hele, kluci, postavte se tak, nejlepší by bylo jakoby nějak za sebe, abych udělal každýho fotku. Já udělám zvítání fotku, ale chtěl by to nějak za sebe udělat takoby nudli. Jestli chceš nudli, já skočím za malou. Ta unosu něco mít bude, vole. Nudli od té malé nepotřebuju, to už je psala manželka, jo. Když jsem vylec jakoby ze sprchy a vysel mi neumí ukápla nudle, jako jo, takže... Tak už tam doufám na poprvé. Jsem rád, že jsem tady. Martine, stěžuj si na toho Markase, jo? Ne na mě. Na jaký Markase? Na tebe. Aha. Mám 21 FPS. To je paráda. Jirko? No. Ty někam posvítáš? Ne, proč? Sorry, já nevnímám rychlost teďko. Já jsem vnímal nějak trošku. Jedu 60. Takže to vypadá jako raketa. Tě to jedno, ne? S tím, počkej, jestli to bylo Iveko, tak jsem to byl já. Já nevím, někdo přede mnou vypálil. Ha, Jindřich pálí. Asi na něco sníděli tak kouknu, tak to... To jsem nebyl já. Tome, mrkni na mikrofon. Po trefě na USA se vždycky ozve. Tak už vám můžu říct ten vtip. Jo. Povídej. Jo. Už jsem ho zapomněl. Dědeček dal vnukovi nůž nebo co? Mirku, tady no? Na tý křižovatce doprava. Vím. A čak to čuknu. Jindra, říkej ten vtip, ne? Teď jsem ho zapomněl, počkej, vydrž, já si pomenu. Ty vole, Jofíku, co to tady děláš jako dvojica plná, ty se zastavíš za zážce, ty vole, ty děláš kozy. Ne, Martin, vole, sorry. Idoch. Idoch. Co to je Idoch? Zdochlo. Jo, ono mu to zdochlo. Aha. Protože má automat. No. Ale právě že automat by vůbec zdechnout neměl, já mám automat, tak v životě se nesvěděl, že by mi to zdechlo někde v případě. Ale on automaticky zastaví, víš? Jedeme no, doprava, tak... pánové, jo? No. Ty jdeš vzadu a říkáš nám. Je, konečně už mě budou dohánět. Hašavé zatočíme, doprava! Na tu benzínku za Stuttgartem, jo. Za Zurichem teda. Ne, žádná benzínka nebude. A tam já na vás čekám. Jindřiško, ty jedeš za mnou? Ty budu serpent. No jasný, ty miláško tajná. Laguju se hodně? No vůbec, tady se nelaguješ, tak ať já se odlaguju. Hrozně. A je ti tam jak velký teplo, co? Já tě klidně pošoupnu, jak se zastavíš, že to tam šoupnu? Říkám, je ti velký teplo tam, že? Bože, to je ale pažák. Tak se schlaď klimoškou. Už ji zapínám. No, ale já si myslím, že ani ta nepomůže. No, nastav si to tam naplno v tom kamionu. A bachetinou... Mám nastaveno na 30. Minus. Tak to je dobře, aspoň ti umrzne.
Serpentiny. No, super. Já nebudu triplovat. Tak si serpent. Asi mám 60. Budeme houpat kantaha. No. A hlavně ono, nejsme všichni pohromadě. Někdo stojí serpentína. Někdo to tady říznul doprava, nevím kdo. No, jo, to ale uvíží, aha. No. Hoši, už bez pozdě zakázku, no ale to je jedno. Stejně ji zruším. Cože? Já nemám vysílačku, cigáne. Pánové, někdo stojí serpentína. Jsme na serpentína. Je tam ozvěna, no. Je tam ozvěna. Ale já nemám vysílačku. Taky ne. Tak někdo, kdo má repráky. No asi já, no já to mám na repráka. No tak to je jasné, more, že to je ověna, ne kurva. Kurva, ale to mám na tlačítko. No aha. Tak, vulgarizmy pri. Jo, promiň. Ale tak sorry. Už tady děti snad nejsou. Jo, už je děti už dávno spínkají, ne? Hele Pepčo, když to jakoby nebude v rámci nadávání, tak jakoby občas nějaký to slovíčko, ty máš narosky, já mám bourbon, hele je prostě sranda, víš. A joint máš, no. A já to mám v prdeli. No ty jsi prostě jako jeden. Ty čubičko. Hašťavé, hašťavé, vy se pěkně vybarvujete tedy, to jo. Ale tak dneska večer věřím, že to bude žuž, jo. To tady no, jede někdo cizí, koukám. Jo, někdo tam byl s nějakým bagrem. No. Ale je to šek. No. Asi chtěl hodit do závěsu, nebo co? No. Tak bylo šlápně. Tak já mám takový motor nechci. Neříkáme štábně na to, protože ne každý má 750 kobyl, jak mám třeba já. Pepčo, ty jedeš Renskem, viď? Je věkem s pralicem, starým. Jasně, protože jestliže jste si všimli, tak já jsem dal Pepčovi ten nejhezčí dárek na světě. Řekni Pepčo, jaký to byl. Že jsem měl s Jindrou celou noc i věkem Eurocargo. A viděl jsem se s Martinem. Který je šílený a strašně se směje každý blbině. Počkej, kdo Martin nebo... Martin. Prasikalně. Tak kdo to tak hučí? Tak oh my god. Pak kdo tam jde? No jo, tam jde. Stýk, co čekat. Hele, bacha, je tady nějaký čůda. Ale v té ukraji, jak je to dobrý. No. Evo. No, jako ty čáry tady, to někdo dobře mastil, ty jo. Já ne. To je trochu přehnaný, ne? Jako. Nebo někomu praskla hadice na to, na brzdy, a zablokovali se mu kola u návěsu, to už jsem nějaký stalo. Jako ty frajer po tom poli, ty vole, to je magon. Růžový táč, ty aura po poli, ty vole. Ty vole, to je malej masakr, jako. Ten růžový tahač, co vezl helikoptéru? Nebo ne, je tam ještě jiný? Bacha. Nebo tady ještě jiný? Ty prase! To je za kolo, no. Růžový teploušu. Uh-huh. To jsou mý kámoš. To jsou kámoši, tak držte hluboholky. Drž mu ti fakt kabelkou. Hej, ty kdo plašíš, ty vole? On zase jede závod. Sám. Já počkám na hoře, pánové, jo? Jo, nastavíš prdel, jo? Já si udělám masáž vnitřností. Tak držte to stočím si... na to, na strach. Držte si tanga, holky, stikere, vole. A nebo trencle třeba. Jo, ono, Marťo, mám bourbon, jo. Mám bourbon, víš, co to znamená. Kolik už si toho vypil, jako? No, nelepře tolik. No, přiměřeně.
Hezký ty jo. Je by taky zaběh nahoru. Tak bys chtěl, Jirko. Ty já zamknu, když mi jde, vole. Žádný bombo nebude. Tak bíde ruky taky nebude. Hele, typu, když se tak hrneš dopředu, tak teda naviguj dál, ty. Hele, ty ocasníku, je tady někde nějaká odbočka jiná? Já jsem snad dělal, že počkám na vás nahoře. Tak já jsem to celkově už. Ale ne, tak já počkám nahoře, tak se třeba laguje za váma v tom kopci. To mě jo, to dobře, dobře, no. No a kde vy jste už, ty vole, kde vy jste? Vždyť jdeš s náma, ne? No já spolu, ale oni to, oni jedou po hromadě, jedu po 60 a ujíždím. Já jdu 50. No, 42, tak schválně si mě hoši doženu. A kde vy jste? Já jsem už na konci serpentín skoro. Na silnici. Ještě ne, pojdeš pak dolů. No. Pojdeš ještě dolů. Koukám. Takže hele, já jsem na vrcholu, pánové, nevím, kde jste vy teda. Ty už si v nebi. Mě zajímalo, který z těch frajerů tě k tomu vrcholu přilep, vole. Já jsem dosáhl vrcholu. Takže potom počkám na vás nahoře, jo? Hoši, ty vole, malá spí vedle mě a chrápe starý dřevorubec. Ale to je správný, tak to má bej. Co děláš? Jsem na mě hodně. Hele, pánové, než vy se vyšplháte, já si namíchám další barbal. Tak vydržte. Ale za mě víš, že v ozvěně je většinou jenom Indra. Mm-hmm. Hany, ty tam máš ozvěnu jako svíňa. Ne, všichni máme ozvěnu, všichni. Jo, slyším trošku aj sebe, no. Já ne. Ne, máme všichni. Je, hele, já nemám vůbec ozvěnu, já se neslyším prostě. No, to není ode mě. Já taky ne. Já taky ne. Ne, tak pozor, tak je to od Mirka. Mirko, promluv. Nikdo nemluvte, jenom Mirku, ty. No, proč? No, tak to pánové, to je od Mirka, jo. Je to Míra. No, on má repráky, no. Ale aspoň tam nevrčí mi krát. No, to ta ozvěna je možná i horší. Pepo, přidej! Pojďme dolů, dámy a pánové. Připravte si do první. Já mám to první. Jdu na volno, bude. Co? Šetříme, ne? Au. Ty vole. Kdo to tady stojí v protisměru? Jo. Hele, Jopina je na střeše. Uložil jsi stol, neuložil, že? Bez tak. Uvidíme. Počkám ještě na vás, až vy dojedete. No tak nečekej, tak se rovnou načítej nebo něco. Ha, prý zaznamenané. Vyfotil tě. Může, jo. Počkej, já si počkám na kameru. Dneska byl jeden ulovek zatím. Aha. Natočil. Počkám. Ať se mě vyfotí šipky. Jo, máš. A k tomu napíšeme postrach ulic. Ne, díky. Je to dál, klidně. Je, Pepo! Co děláš? Bachaloši jsme hned pod kopcem, jo? Hašave, kde jste? A trošku bouračky. Vždyť mě dojí, Martina, jsi se... Ale už jsme před tebou. Ne, teď se jdeš. Hele, já jsem zjistil. No. Že já vás potřebuji jako můj divý komed, já mám jenom půlku pašky. Mě se dělá zlo, jak jsem se vrácen. Jo, tak počkej, já se ti brzdím. Budu ukládat a snít. Už máš? A proč ale nemluvíš? Už jedou chlapce. Je, tak já se vychutnám. No hele, Pepo, tak jak zastavíme, tak ulož. Já taky. 71%, tak já to načítám. Jdeme na to. Já nevím, co kolik je uhodil?
25, 26. A jenom se dívám, jak to má načítání. Brzdí, brzdí. To si děláte, počkej, já tam zvedu, já se na to vyfotím. Vyfotím, na načítání, fotím, pojď vyfotit. Tak si tam vyfotím. Tak se odpojím od přívěsu. A ještě ne? Ne, ještě nejdu fotit, vydržte. No, on zrovna před tím, vole, před tunelem. No, to bude zajímavý ještě. Už to máte. Já tě natáčím. Ne, jestli to máte vysocený. Mně to stačí tak, natáčet. Tak, slovenský. Tak ne. Načítám, bacha. To se nebudu někde vzadu. No, páno. No, kdo to tady to? Jo, Indra. Já jim ukážu hned, vole. Já si mě naštvu. Klidně pokračuj. Indra. Jedu. To si děláš. Tak ty, vole. My byli asi zaháknutý. Co byl? Myslel jsem, že jsem zaklesnutý. Ty jsi ho měl asi venku, co? Ne, vevnitř. Ty tam máš nějaké háčky na konci. Vole, to je dneska mluva. Nazdar, to mi domyslel. Jsem zpátky. Nazdar, hača. Pacha, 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 pacha. Dobrý. Jedu. Aha, to není náš. Pojď sem ty pravý ten. Jdeme ještě myšáka na stěnu. Zdechám mu to. Martě se vyšlo. Zduchínám. Tak to je ono. Myšák, mám povolení předjíždět. Proč bys chtěl předjíždět? Jeď vzadu. Hele, pochopil bych, kdyby si řekl, jestli máš povolení zabíjet, ale jako předjíždět. Ale nic proti, jo, Stigu, ale naramoval jsi mě, ty fajterlíku. Já tady někdo bourá. Tyve, to Pepa. Asi těžko, já jsem se držel úplně si zdi. No, tak to jo, ty vole, přesně, na dobrý. Věců, ty. Jo, píko. Ať jo, pík je zase na boku. Ale fakt, jako fakt jsem se Martina držel úplně při zdi a já jsem tě ani nedotkl. Ale dotkl. Myšám se, ať je nějaká sranda. Jasně. Počkej, slovenský, počkej. To budu zatím tu, no, sakra. To ty nefunkční brzdy. Hele, kde vy jste? Na Serpentina. Do řeky. Ale že to najednou naleguje. To je zajímavé. Za Stuttgartem nebo kde vy jste? Počkej, já bych musel zastavit. No. Bacha, konvoj prej. A nebo jste vole Curychu? To ještě ne, asi. Hoši, prej nám tam jede konvoj, tak bacha. Já jim to ukážu, ten konvoj. No. Viď? Le permis? Aha. Ale takže pánové, to je masakr, tady to je totálně ucpaný jako. Ty jsi někde vepředu? Já jsem, jak máš Curych, jak máš Zurich, tak vole jsem předzal. Takže jedeme Milano-Torino, jo? Jo, před Curychem, vole, a to. Jindro, řekni jointovi, kde jsme. Prosím tě, jo, prosím tě, vydrž, vydrž prdka, vydrž, ať to hnedka povím. Do vás fajer, je to. Tak rád. Počkej, zase jsem se zastavil. Power gear. Zastavím. Power gear. Ale teď mi neuvěříte, jo, jsem po boku a vytočil jsem to. Aha. Martin, přidej, nebo toto je tak ucpaný. Kendo? No. Takže prosím tě, my jsme teď na nájezdu na silnici číslo 2 na Milánu. Asi nikdo už nespraví ten zahač. Jo, jestli. Od Curychu. Který šel tam něco? Dvojka, tak vlastně jsme na tom nájezdu na tu dálnici, na dvojku. Ty vole, na Milánu. Já se máma vracet nebudu, ty vole, zpátky.
A kde jsi jako? Já jsem, vole, za Zurichem, ne? Jak máš, vole, Zurich, vole? No ty, vole, a proč jsi nejel s náma? To je jedno, já se vrátím dolů do Innsbrucku, vemu to dolů, vole, do Verony. Já nevím, ty jsi měl čekat v tom Zurichu. Já vím, nebavilo tě čekat, no. Hej, Slovensko. Tak já jdu, vole, do Verony, vole, tak se tam uvidíme. Jo, a to je taky do Zurichu, víš? Blbej, zastavit nemůžeš, víš? Ne, hele, dobrý, pojď do Verony a počkáme, jak tam jdeme. Já tam budu dřív než vy, vole, to je kousíček ode mě. Já už zase hajám pomalu. Jedete všichni? Ne. Já tady držím. Ale za mostem je prý benzínka, tak tam na vás počkáme. Dobře. Tak tam zastav Martina, jo, potom. Slovenska. Pravá nebo dolů? Asi dolů, co? Za mostem stráváte doleva, jo? Po serpentinách dolů, jo, teda. Mhm. Jo, po serpentinách přijedeš na most a tam normálně jakoby přijedeš na tečku a zasráváš doleva. A pak do tunílku. A pak do tunelu Blanka, ale hluboko. No. Já už to vidím, Milan, Milan. Dobré. Už vás doháňu. Mhm. Ale je tady vůbec Pepčo, seš tady vůbec? Jede někde, jel, já jsem ho předjížděl. Ale nevím, proč nemluví. Slovenské, kde je benzínka? Pepčo, kde to je? Myslím, že asi Pepčo. Můžu hačkat než pravda. Ty vole, Slovenské leží. Ale že on tu není. Bacha, Slovenské leží a je tady. Já jsem ho předjížděl. A najednou ho nevidím teda, tak nevím. Hoši, nikdo je ucpaný, bacha. To je koko. Vyfoďte ho, dělejte. Karma. Jo, já jezdím po dálnici, mám jí krásně vrátka. Tak to máš fajn. Dělejte, vyfoďte ho. Mám ho vám vás zramovat všechny? A máš to. Vyfoceno. Míšák na boku. Nebyl. Nebyl. Jo, tady jsou dva jiní. Teď já se natahuji, jo, nahajím. Report spec. Peklo. Máš report do mestos. Doháním domů do mestos. Je, kde je za mnou, promiň. No dík, no. Promiň. You idiot. Tak já crash. No jo. Ty vole, Pepo. Pepa je tady. Bacha, nedobrzdil. Pepa to zvládl se vší vervou jako. No, Pepa, co chtěl protlačit. Všechny, ty vole, další. Ty krávo, další tady matěl. Pepa. Tak Marťas, ode mě to bylo jenom polechtání, že? Tak všichni leží, ale. Tak jeden nás. Nebo aspoň zapakten se. Prej, jeden ty vole, já tady mám před sebou dva kamiony na boku, vole. Běžte spát, děti, kdo to psal? No. Jo, ty. Tak zastavky do něm. Myslím, že asi tak. Má 100%. Tak se portni do Milána nebo kdo? Jo, bej, do řiti už. Víš, už budu. Portni se do toho, do Milána. To už je pozdě, ty vole, já jsem si zase načítal. Ne, ještě ne. Kde se můžu portnout? Asistenční služby. Tak jeden nebo? Vydrž, prďka. Asistenční služba. F7. No, tak hele, na druhou stranu, na návěsu mám 1%, i přesto, že mě tady někdo nehorázně přeletěl teda. Ty no, to bylo vidět. A od tebe mám 2% na tahači, ale to ještě pohoda. Tak to je pěkný, akorát že ležíš, no. Ne, já neležím. Kdo to tam ležel za mnou? Já. Aha. Já ne, ale ty vole, Pepa, ten mě sundal úplně neurvale, jako docela brutálně. Tomu bylo úplně jedno, že tam stojíme, ty vole. No. Ten to tam vzal skrz naskrz, jak ty vole, hovaďák na to. A pak tam přeze mě někdo přeletěl normálně, ty vole, vzduchem. Já to jsem byl já, promiň. Tak to je ten, co tam ležel za mnou najednou, no.
Takže všichni, co jsou pojízdní, jsou seřazený nebo jak? Asi jo. Jo, ty pojízdní jsou seřazený, jo. Jsem. Tak je jistý go. Je hele, já jsem nebyl, ty, já jsem měl výkladku ve Štrasburgu, ty vole, to jsem odsal, ty jsem měl úkolo, ty vole. To je masakr. Tak se pak můžeš vrátit, no. No jasně. Ale Stigu, víš, co mě tak napadá? No povídej. To já se divím, že jsi ten hrádek našel a že jste se s Pepou vůbec vrátili domů, ty vole. A proč, jako? No ještě teď tak poslouchám. Ne, tak já jsem se soustředil spíš jakoby na tu Itálii, než na to, kam to mám, že jo? Jak to, že mám Mirek, vole, náklad Tradeux a Missile Plan? Protože neměl, domluvili jsme se, že teda ještě se může vzít Tradeux. No, tak to ne, tak má ode mě bány, jo. Fajn, čekám. Má od tebe banán mezi půlky. A zelený nebo žlutej? Nebo černý? Ale, Stigu, zeptej se ho, proč si nenašel stejný náklad jako my? Hele, Miro, proč jsi nenašel stejný náklad jako máme my? Bylo jsem jak nasráno jako. Protože jsem žádný náklad neměl, stejný, ale okej. Okay. Mirdo, to je sranda. To jsou kokety. Mirdo, nebrej. Hele, Míro... Je to prdel. To jsou kety. Pláčku náš milovaný. Budeme zase dělat hajní. Prdel to byla v tunelu, vole. To jo. Dáme si zase to, ne, drifty. Jako mě to Míreček chváně zahamoval, aby ho nabral ze zadu. Míra, ty jsi ale šulda. To jo. Ten by tam vklouznul jak doma mini. Jo, to je Martin, tak mě předejď, prosím tě. Pepa jede za náma. A my je doháníme ty naše. Já už jsem zase skoro dohají. Hele, pumpa, stavíme nebo jedeme dál? Jedem. Asi jedem. Jasně, jedem. Jedem. Vole. Joint jedem, ale úplně někde jinde. On mě tam narval, tak co já mám dělat? Hele, Dave si spustil hru. Marťas. CSC, update, co? Trošku nechápu. Martine, českej. Jo, no, povídej. Dave si pustil hru. To no, jsem taky neviděl, ani nepamatuju. To jo, no. Ale dneska někde něco psal, jestli na Facebooku nebo kde. Já vím jenom, že občas dal nějakou fotku. Hele, baka hranice, jo. Padně se to, takže se staví. Ne, že mě někdo nahulí. Zaplať mi to, zaplať mi to. Ne, že mě někdo vyhulí zezadu, vole. Že bych to udělal já, vole. Jsme to co, nechci odpadnit prdel, nebo co? Já to vidím. A v kterým stojíš? Co? Kterým stojíš, ty gudo? Už nestojím. Ale ty vole, jo, přes cestu. Hele, jdeme Milano Verona nebo Milano Torino? Verona. Do Verunky jedeme, jo, a bážiš, je Verunka. Na tom rád, tak jdem. Dobrý, no. Tak si mě asi vyfotíte, vole. A když jsi za náma, tak to asi nepůjde. Šaký. Děláme další hají. Další hají, přesně. Hele, kluci, jestli se vám chce spát, to hejte na rovinu, ty vole, nedávajte nám to najevo takhle, jo. Já spíš bych řekl, že mají chuť na sex, vole, proto si furt lehají na boku, vole, pojď na mě z boku, vole. Ale jako ty, sakra, já se si nebavím. User disconnected from your channel. Kdo bude šel? Kdo byl v tom Milánu? No. A budou u toho hrát si kemit a dovučit, jak ho musí obočí, vole. Pohodě. Já už mám stejnak 100% návěs, to mi neublíží. Já mám 52, vole, na návěsu. Já mám 14, takže v klidu.
ale stejně už jdu pozdě. A já to mám po někam do prdele, vole, no. Hoši, vy jste, já nevím, já taky, vole, já to mám nahoru, vole, do Skandinávie, vole. No. Hele, přistává letadlo tam nahoře, ty vole. No. Vidíš. Jede za mnou, vidíš ho? Jo. No to seš ty, Myšáčku. Ano. Myšáček. Co, vole, letadlo? Bajdičko, já Myšáček letadlo. Ty potřebuješ pořádný aero, co? Pero, no jasně. Zas nám někdo bzučí. Fajné. Piču. Joint bzučí, prej. Asi jo. To jointovi houká, vole. Jo no. Zatím mu bzučí. No to mu tam hučí. To nebzučí, to hučí přímo jako. Nebo má pořád to včeličku, vole. Kam se speš? No jdi do píči, Myšáku, ale. Ty, ale ty jsi byl za mnou, já nevím, kam se spíš, když jsme před mítejma. Domene, chci trošku zpomalit. Ale tak kluci, pojď to rovno, je to placený, jo. Ani nezastavujte, jděte furt, já to platím už pro všechny. Takže Milano Torino nebo Verona? Verona! Verona, vole. Tak mi hnedka nenadávejte, ne, já si to nevím. Ty to nevím, vy blbečkové, vole. Mám, to jsem se požral, mám další Bourbona, takže kluci na zdravíčko. Čuk! Milánu. Hele, já zase těho nalejvá manželka na hořebe. Já už jsem na nájezdu nad Milánem. Ale my jdeme do Verony. Co? Vektore. My jdeme do Verony. Ano, ano, Maťo. Zase ho nalejvá manželka na hoře bez. Počkej, se, já to zkontroluju. Ach jo. Ne, dneska není bez. Jo, dneska si vzala, je dneska má dvouhlavňovej prák, jo? Má kraťásky, takový jemný, průhledný. Hoši, vy jste za Milánem, nebo jak? Jo, jedeme na Veronu. OK, tak mám co dělat, abych vás dohnal. Ty zaspal. Co? Ty zaspal. Ne, musel jsem do toho, ne, do Milána. Kvůli, kde se to zase šura vedle mě tady? Kde se převrátil? Kde se najde Myšák? Já už ne. Ne, tak co to je za šulína? Martin. Marťa slovenský, co tam buzučí? Ten jede přede mnou. Prej už víte, mu tam bluží. Holicí strojek. Ne, to je kravina. Vybroš, to je kravina. To je vybroš, vole. No. To říkám. Jo, to máte, oni mu vlastně dneska přijde nový perka do toho vibrátora, no, to objednal minulý týden, vole. Dneska to přišlo, jak to zepře. Mezi nohama. Vlastně jsem hloupen. Ají, bej. Marta, jste blbý, že nemůžeš kecat. No. Ty vole, trochu lagy, ale jinak dobrý. Taky. Prej trochu lagy a má 5 FPS jenom, ne? Nepatrný. Závodný. Pěkný, ty. Ty vole, to byl dobrý Morlor, ty vole. To byl tygr, vole. Já zahajuju to šílení říjí, víš? Sakra. Kdyby mi nesil motor. Dobře skáčeš, Marťas. Jo, jinak, hele, Marťo, nebo víceméně kluci, zítra jedu navštívit Pepču přímo domů. Ty mu to tam zbouráš, co? Ne, nezbourám. To jsi udělal takovej dojem na jeho maminku, vole. No jo, ty vole, teď on jakoby o mě, jeho mamince, vykecal takovou díru do hlavy. A o tobě samozřejmě také, že mám uši bez hlavy normálně. Má jenom krk. Počkej, a za kým že jedeš? Za Pepíkem, za Pepčou. Já jsem chcípl motor. Hele, Verona, hey, Innsbruck, hele, jste Verona Innsbruck jedu rovně, jo? No ale já nechci rejpat, jo, kluci, ale kam zmizela ta 90ka, vole? Krát. Aha.
Já jsem tu 90 potkal, měla batok na zadech a říkala něco o Americe, tak nevím. Já bych tady měl za chvilku odbočovat. Já jedu celou dobu 67, 71. Marťa spíše rovně. Martin. No jo, Martin je vedle mě. A ne, druhý Martin. Martin nemá trenýrky vedle mě. No. Ržavý. Ty vole. Ahoj. Tak a to máte za to. Hele, Uro, svědíme na Veronu. Jo, pindu, ty se laguješ, vole. Ležím, vole. Ne, já odpočuju vlevo, jo. Vy vpravo, já vlevo. Jo, pleží taky, ty jo. Tak to je dobrý. Já mám 100-100, tak nic. Teď už mám 100-100 a to jsem měl krásných 2 a 3. Celou dobu. No. Já jsem se netrefil za betony, ty vole, proti směru, dobrý, vole. Ej, tam kdo nejezdí, vole. Tak už já už čekám ve Veroně. Já taky. Tak jsem přišel o nějaké melody. A kde tě v té Veroně budeme? Cože? Kde jsme tady v té Veroně? Já jsem v servisu. Pepa taky. Jo, takže do servisu všichni do Veroně. Jo, taky. Kde je Pepík? Kde je Pepča? Pepí je tady. Pepča parkuje. Mirda je tady. A že nemluví vůbec. Já nevím, proč tady není. Jestli si pnul TS-ko kvůli slovům. Ve městě, vole. Tak já už jsem servizu tady ve Veroně, vole. No super, ty jsi jako tajnej, co? No jo. Už na vás čekám. A platíme opravu. Já fakt jsem si ty vlajky měl očekávajte můj velký příjezd, jo. Fakt jsem si měl to... Trafory, vlajky, všechno připravené. Jo, salvu, do kolhu. A hlavně rajčata. Už jedu, jo. Netrefil. Tak troubíme největšímu bourákovi. No a chlapci, teď si řekneme, jo, kdo má nejmín poškozený náklad a nejmín poškozený tahač, vole. No, tak to jsem měl do před chvílí. No, tak no, byste dělal píčoviny, vole, no, tak to já mám 3% na tahači a 2% na návěstu. No, to jsem měl taky, no, kdyby Jopinda nelagoval. No, tak když si decentra načítal, tak to nejde, vole, že jo? Cože? Když Martin desetkrát načítal nás dojížděl, tak asi nedivíš, že máš 3% jenom. Ty vole, se zeptej slovenskýho Martina, jak jsem jel, ty vole. No ty si no. Tady s náma až kousek, vole. Já bych potřeboval kluce, aby jsme se nějak seřadili, aby si dělal fotky, třeba i do půl kruhu, jako by nebo do kruhu. Marťas, jak se ti jede do mě? Tak vedle sebe. No prostě nějak, tak nějak do půl kruhu. Tady ještě prostě, flek? Fotky společnou. Tady ještě flek vedle Mirdy. Tak mezi mě a Pepču. A kde jste zase, ty vole? Všude. Jo? Marťa, slovenské můžeš tam, no. Ty vole, Zdeňko, jsme ve Veroně u servisu. No. Já taky, ale že vás nevidím. Tak nejseš offline? A nemáš to offline, nahoře v tom červeně, nahoře v pravým rohu nemáš napsat na offline. No tak mi to asi možná spadlo, vole. No tak to, tak si to, prosím tě, tak si to Zdeňku ulož, normálně uložit pozici a vypni to a zase to zapni. A zase budu čekat 14 dní, ty vole, jestli mě to... Načte. Ale hovno, teď si to na 4 klik, načtený bylo. Kam jedeš?
Na tom byl ještě dřív než zvedu a tam dál udělat jako první. No, no. Se zavřenými očima. Co dobro, to chcete dát? Já bych to spíš viděl na nějakou firmu, tady dost málo místa pro vás, řeknu teda. Proč troubit? Netroubit. Jo, dom přijel. Tak to jo. Exo, co se dí, hele? Pojď, já jsem byl, jo. Ne, já jsem sám. No jo, jsem na mě půlí jak na segru. Na segru. A ty jako kam se jebeš, Jope? Ještě, že je ta no collision. Hele, Pepíko, jestli chceš promluvit, tak klidně můžeme skočit někam na Skype nebo někam, jo? Dobře, tak ještě jednou, kam se jebeš, Jope? On tě možná ani neslyší, Jindro. Kam jedeš? Protože jenom odepisoval. Hele, tady je málo místa na to srovnání, já bych to viděl do nějaký firmy. Ale jo, nějak se tam to, a i když budete mít třeba návěsy v sobě, tak to nevadí, ne? No to jo, ale jo, tady dělá úplnou pičovinu, jo. No, ale on parkuje nasleče tam, kam parkuju já, vole. A jen kam se sere. No, tak ty to už jenom to, vedle něho. Stoč. Jo. Ale? A do WCPčka bysme se nevešli. Pošli. Jo, Jindro, četl jsi to? Jo, četl, já jsem chtěl na Skype. To nebylo myšlený špatně, ne? No, jo, nebylo, Pepi, nebylo, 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 nebylo. Vypněte ty pípáky. A hlavně se srovnejte. Dívejte na drifty.